Takže pane poslanče, počátek května 2022, asi největší finanční faro v kraji Vysočina, kauza Sberbank a zablokované peníze. Jak teď vidíte situaci? Tak situace není jednoduchá. Když se na to podíváme v rámci České republiky, tak vidíme municipality, to znamená obce a kraje, nějakých 5 miliard. Když se podíváme do kraje Vysočina, tak vidíme z těch 5 miliard v kraji Vysočina uvízlí 3 miliardy korun. 2,7 miliardy kraj Vysočina, konkrétně nějakých 2,4 kraj Vysočina, 300 milionů příspěvkové organizace a ten zbytek máme tady obce, města, například Jihlava, Chotěboř, Žďár nad Sázavou, Třešť. To jsou další obce, kterým tam uvízly poměrně značné finanční úspory. Jak rychle to bude odblokovat ty peníze? No, když se ještě konkrétně podíváme, tak kraj Vysočina 2,7 miliardy, daňový příjmy přes 5 miliard, tak jsou to poměrně velké peníze. Když se podíváme do Chotěboře, tak tam mají poměrně také velké peníze, nějakých 100 milionů korun. Když jsem byl na setkání se starostkama města obcí, tak vidíme, jaká je situace. V Chotěboře jsem se dozvěděl, že mají projekty, mají stavební povolení, ale nemají finanční prostředky na investice. Já jsem v tuto chvíli se snažil pomoci, interpeloval jsem jednak ministra financí pana Stanjuru, jednak premiéra, aby se celou situací zabývali. V kraji Vysočina máme informace, že budou také žádat stát, aby jim pomohl, ale zatím jsem žádnou pomoc neviděl. Ideální řešení je, aby stát dal bezúročnou půjčku a pomohl municipalitám, dejme tomu ve výši nějaký 2 miliardy a podílovým způsobem si to ty obce podělili. A o té půjčce může rozhodovat sám ministr financí nebo vláda, čili přijde jim nějaká žádost od starosty nebo hejtmana kraje Vysočina, oni si ji přečtou a pak se děje co? Do měsíce to dostaneme? Já si myslím, že ta žádost z kraje Vysočina tam šla, nebo aspoň o tom hejtman mluvil, ale zatím žádný informace, že by se k tomu vláda nějak postavila. Ministr financí říkal, že to budou řešit individuálně, ale zatím jsem žádnou individuální pomoc neviděl. Byl jsem i na jednání v České národní bance a když si celou tu situaci rozebereme a podíváme se, co říkají odborníci, tak říkají, ano, podcenili jste geopolitickou situaci, podcenili jste rizika, měli jste tam velký úspory. Řeknou vám to ekonomičtí odborníci, řeknou vám to hejtmani, řekne vám to ministr, řeknou vám to v České národní bance. No ale za tuhle chybu tak nějak můžou všichni, či i vy jako předchozí náměstek hejtmana pro oblast financí. To už řekl pan hejtman Šrek, že za to vlastně můžou všichni, od Běhunka až ke Šrekovi. Nedokážu to posoudit, ale v té době byla daleko jiná situace. My jsme o žádný peníze nepřišli a neměli jsme je zablokovaný. Dokonce za nás se to riziko diverzifikalo. Když se podíváte do minulosti, tak jsme nakoupili dluhopisy například Oberbanky za 100 milionů a já si pamatuju na tu situaci, kdy mě grilovali jak na finančním výboru, tak na rozpočtové komisi, proč a kdo za to ponese odpovědnost. Já jsem říkal, ano, nesu za to odpovědnost. Já jsem ke Sberbance žádný účty nikdy nepřevedl, já jsem je spíš odsud ty peníze vyvedl a diverzifikovali jsme to riziko. Když se podíváme historicky zpětně, co se dělo, tak vidíme kauzu Vrbětice a vidíme, že půl roku před hranicemi Ukrajiny byly vojska a nikdo si toho nevšiml a dělal jako by nic. Když se podíváme, co se teďka děje, v tuto chvíli je určený likvidátor, nevím, jestli se Sberbanka ještě odvolala nebo neodvolala. Neodvolala, je to pravomocné. Takže v tuto chvíli je likvidátor a z informací, co mám, tak to bude na roky. Když jsem se ptal v České národní bance, jaká je úspěšnost, tak pravděpodobnost, že bychom dostali 100%, si myslím, že je v tuto chvíli nulová. I přesto, že ty aktiva byly, dejme tomu nějakých plus 9 miliard, ale když jsem se zeptal, jestli měli aktiva také v Rusku a na Ukrajině, tak mi bylo odpovězeno ano. Když jsem se ptal, jak to bude rychlý, tak tam byl daný takový příklad, jestli si pamatuju na Agrobanku. Já jsem říkal ano a bylo mi řečeno, že teprve loni se Agrobanka uzavřela. Takže nedá se předpokládat v tuto chvíli, že by to bylo otázka několika měsíců, spíš několika let a šance, že bychom dostali 100% je nulová. A kolik chvíli čekáte, že se vrátí tedy? Já to nedokážu posoudit. Můj takový soukromý odhad je nějakých 60 až 80%. Čili když bude 80%, tak bude si myslím, spokojenost. Myslím si, že to bude spokojenost. Když se podíváme, tak v tuto chvíli největší
největší věřitel je garanční fond. Garanční fond vyplatil lidem 100 000 euro, kteří tam měli drobný střadatele, tak vyplatil 100 000, ale samozřejmě je věřitel. To znamená, pokud se rozprodá celý veškerý mění Sberbank, tak garanční fond, který vyplatil těm lidem, bude nárokovat část těch peněz. Bude to, předpokládám, poměrně rozdělený. Váš nástupce ve funkci náměstka pro oblast financí, pan Houška, už zahájil první úsporné kroky, to znamená pro letošní rok první škrty 300 milionů korun. Co na to říkáte? Bude to stačit? Úsporné opatření jsem dělal taky, ale když se podíváme na ten komentář, že to je z důvodu geopolitické situace nebo z důvodu inflace, tak když se podíváme, co to je inflace, tak inflace znamená zdražování a tím pádem zdražování a plnění státní kasy, všechno je dražší, tím pádem i DPH a stát se de facto pakuje. Jo, stát má, když se podíváme na daňový příjmy kraje, tak pořád daňový příjmy rostou a jsou nad plánovaný rozpočet. To znamená, že pokud chceme všechno zrealizovat, ty výdaje, které máme naplánované, tak bychom spíš měli udělat aktualizaci rozpočtu a navýšit ho, protože se nám i navyšují daňový příjmy. To je inflace, všechno roste. Když se podíváme na stavební materiály a na všechno, tak víme, že pokud to chceme zrealizovat, tak to bude dražší. V tuto chvíli to bude dražší. Já jsem rád, že za mého působení posledních pár měsíců ve funkci, tak jsme ještě zrealizovali stavby, protože si myslím, že už by teďka nový vedení kraje nezrealizovalo. Je to například domov pro seniory v areálu Jihlavské nemocnice, ať je to nový areál v Pelhřimovské nemocnici, ať to je rekonstrukce stravovacího provozu v Jihlavské nemocnici, ať to jsou operační sály v Třebíči a mnoho dalších projektů, kterým bychom tady zanechali. Hala Vežďáře, který jsme tady zanechali rozpracovaný. Mě teďka mrzí, že v tuto chvíli, de facto, když se podívám na ty plánované akce, tak já tam nevidím nic nového, ba naopak se škrtá. Já jsem zanechal v rozpočtu peníze na projektovou přípravu nového areálu v Jihlavské nemocnici, včetně parkovacího domu, a v tuto chvíli si myslím, že se nezahájilo nic a je to 2 roky. A když se budete podívat teďka do areálu Jihlavské nemocnice, tak uvidíte, že tam není kde zaparkovat, a když se otevře právě ten nový domov pro seniory, tak ta dopravní situace se tam daleko zhorší. To mě velice mrzí. A čekáte, že bude nutné ještě v druhém pololetí dělat další finanční úspory v rozpočtu kvůli Sberbank, případně v jiných důvodů? To nedokážu posoudit, ale samozřejmě za to musí někdo nést politickou odpovědnost za to, co se děje. A vy odmítáte politickou odpovědnost? Tak jak bylo řečeno, že za to vlastně můžou všichni před Šrekem a Bohemkovi. Když se podíváme do historie, tak to byla Volksbank. Kraj měl účet vo Volksbank, ale Volksbank bohužel neprošla zátěžovým testem a byla prodána, koupila ji Sberbank. Takže já jsem ty peníze do Sberbank nedal, já jsem ty účty pouze zdědil a předal jsem hospodaření kraje a účet zhruba ve výši 2 miliard plusu a ty peníze byly dostupné. Takže nedokážu posoudit, jestli to je moje politická odpovědnost nebo není, ale tím pádem bych nesl odpovědnost za všechno a nový vedení by všechno házelo na ty staré. To si nemyslím, že by to tak mělo být. Mm-hmm. A jak čekáte, že teďka bude kraj Vysočina řešit ty chybějící peníze, čili chybí nám 2,3 miliardy, žádáme vládu o půjčku, teď co nám vláda dá a jak rychle? Tak půjčka samozřejmě, protože snahou vlády by mělo být dohlížet na Českou národní banku, aby ta likvidace Sberbank byla co nejrychlejší, jestli mi rozumíte. A tím pádem, kdyby do toho vložil stát nějaké svoje peníze bezúročnou půjčku municipalitám, tak tím pádem by asi měl snahu, aby ten proces byl rychlý a bez průtahu. Samozřejmě se může stát, protože, jak již bylo řečeno, mají tam i peníze advokáti, to jsou ty advokátní úschovy. A samozřejmě se dá očekávat, že tam bude právní bitva a bude se to táhnout řádu několika let a ty peníze budou nedostupné. Když se teďka podíváme na politiku České národní banky, s kterou já nesouhlasím, tak vidíme, jak roste inflace a jak rostou úrokové sazby. A když vám řeknu, kdo na tom nejvíc vydělá. No nejvíc na tom vydělají banky. Když se podíváte, za kolik se nechá půjčit zahraničí, tak vidíte, že hypotéky například na Slovensku jsou kolem 2%. A když se podíváte do České republiky, tak je máme teďka za 6, za 7, nebo je budeme mít, protože ČNB opět
v tomto měsíci zvýšila úrokové sazby. Že už jsme kolem 6%. A co říkáte na řízení financí pana náměstka Houšky, jako vyloženě v porovnání s vaším stylem? Je tam nějaký podstatný rozdíl? No to já nedokážu úplně posoudit. Já jsem se snažil ke všemu přistupovat vždycky zodpovědně, níst politickou zodpovědnost a níst odpovědnost za rozhodování, které jsem udělal. Takže hodnotit někoho, já nerad někoho hodnotím a nechám to spíš na ostatních, aby to posoudili sami, v jaké situaci teďka Kraj Vysočina je. Velmi sferovanou je výstavba Horácké multifunkční arény s krajským příspěvkem. Jak být slíbeným v průběhu 2 let v řádu stovek milionů korun, jak vy se díváte na schopnost Kraje Vysočina dostat tomuhle tomu slibu v pohledu na zablokovaný peníze? Tak já Horácké aréně fandím, ale když se podíváme na tu historii, tak vidíme, byly zde 3 projekty od nějaký levnější verze po nějakou drahou verzi. Myslím si, že se zvolila ta zlatá střední cesta, ale samozřejmě, co se stalo ve stavebnictví. Ty ceny brutálně zdražily, v tuto chvíli nejsou materiály, nejsou lidi. Kraj Vysočina nemá finanční prostředky, protože má v tuto chvíli zablokovaný 2,7 miliardy korun. Pokud mám informace, tak výběrové řízení, které probíhá, tak má značné zpoždění, to se dalo předpokládat. A samozřejmě ta cena, která dneska je, ty stavební firmy si to riziko, protože ta stavba, předpokládám, bude dva roky minimálně s tou demolicí probíhat, takže to riziko si ty stavební firmy rozhodně nechají zaplatit. Takže se nedá předpokládat, že se dostaneme na tu rozpočtovanou cenu. Myslím si, že to bude mnohem dražší. I tak už se v tom projektu značně škrtalo. Když se podíváme, nemáme tam gastro vybavení. Myslím si, že se škrtalo jedno podzemí. Ty běžecké ovály se nějakým způsobem redukovaly a tak dále. Kamen se nahrazoval betonem, zlevňovaly se materiály, ale i tak i přesto já přeju, aby Jihlava se jednou dočkala a měla tu horáckou arénu, i když to bude velice, velice náročný. A co když v budoucnu přijde Jihlava, že potřebuje další peníze, doklít nějaký schodek nebo cokoliv dalšího, jste pro navýšení příspěvku Kraje Vysočina? No, já pro navýšení v tuto chvíli bych byl, ale Kraj Vysočina ty finanční prostředky nemá. Pokud Kraj Vysočina bude chtít dát 0,5 miliardy korun, tak si v tuto chvíli je musí půjčit. Když se podíváme do světa financí, tak vidíme, že si je půjčíme za nějakých 6%. Co jsem měl možnost se podívat do té úvěrové smlouvy, kterou má v tuto chvíli zajištěno statutární město Jihlava, tak vidíme, že Jihlava to má vázaný na PRIBOR. To znamená na aktuální úrokovou sazbu, kterou určuje Česká národní banka, plus tam je nějaká marže. Takže samozřejmě v tuto chvíli máme rostoucí ty úrokové sazby, tak dám příklad, když si půjčíme v tuto chvíli 1 miliardu korun, tak ročně nás to bude stát 60 milionů korun. To znamená, Kraj Vysočina v tuto chvíli nemá nějakých 2,4 miliardy korun, jenom co se týká kraje, nemluvím teď o příspěvkových organizacích. A když si to pronásobíte tou úrokovou sazbou, tak vidíme, že to je něco přes 150 milionů korun, jenom dluhová služba za to, že si ty peníze půjčíme, jenom za to, že někdo podcenil to riziko a ty peníze nemáme. A teď si řekněme, co se nechá udělat ročně za 150 milionů korun. My jsme, když byl rozpočet, tak jsme připomínkovali. My jsme chtěli řešit dopravu. A vždycky nám bylo řečeno, Kraj Vysočina v tuto chvíli nemá peníze, veškeré peníze jsou zavazkované. No a v tuto chvíli mu chybí 2,4 miliardy, tak já se ptám, které konkrétní stavby nebudou, nebo na které si půjčíme. A kdyby to rozhodnutí bylo na vás? Tak co zastavíte, nebo který stavby nebudou, který odložit? No tak já bych rozhodně žádný stavby nezastavoval a já bych ani nechtěl, aby se stalo to, co se stalo. I když po bitvě je každý generál, ale věřím, že by k tomu nedošlo. Mm-hmm. A v tuhletu chvíli, co se týče plánu na sestavování rozpočtu na příští rok, už máte nějakou představu, jak moc bude nutné šetřit, nebo jak nastavit tu výdajovou stránku? No, nedokážu říct, já nemám ty konkrétní čísla a požadavky, kolik se letos prostaví a tak dále, ale samozřejmě s rostoucí inflací
bude tlak na navýšení rozpočtu, protože když se podívám do rozpočtu, tak vidíme, my jsme to například letos připomínkovali, že školy a všechny příspěvkové organizace neměly v rozpočtu na rok 2022 nějakým způsobem započteny ten nárůst cen a energií. I když Kraj Vysočina už ty v době sestavování rozpočtu ty ceny měl, protože se to vysoutěžilo několikanásobně dráž. V tuto chvíli je i tlak ze strany dodavatele na další navýšení a samozřejmě tohle bude generovat mandatorní výdaje a tím pádem bude tlak na rozpočet, aby se navýšil. Ale roste v tuto chvíli i příjmová stránka, to jsem, jak jsem řekl, prostě s rostoucí inflací roste DPH a kraji se daří a v tuto chvíli je přebytek v řádu desítek milionů korun, ne přebytek, ale to znamená oproti výdajové stránce to, co se vybere. A vaše dobrá rada pro jako předsedy finančního výboru kraje Vysočina, jak dál postupovat v kauze Sberbank a jak ty peníze dostat domů co nejrychleji? No to se nedá říct, samozřejmě je třeba zapojit vládu a udělat na ní apel, aby s tím nějakým způsobem pomohla. Myslím si, že vedení kraje to zavnímalo taky, poslalo žádost, ale myslím si, že žádná pozitivní zpráva ze strany vlády není. Ona není ani pro občany. Když se podíváme, hnutí ANO chtělo snížit DPH u potravin, u pohonných hmot, protože ty lidi to prostě nezaplatí. Když se podíváme, korun jednorázového příspěvku. Jako? No, jednorázově to je sice pěkně, nedostanou to všichni, ale pokud chceme zkrotit inflaci, tak se podívejme do minulého roku, do listopad, prosinec, kdy ministrině naše bývalá Alena Schillerová snížila DPH u energii, jaký to mělo vliv na inflaci. Inflace se ty dva měsíce snížila. Vláda na to neslyší. Vláda prostě chce lidem peníze brát, tady se podíváme, Andrej Babiš lidem peníze dával, za to vláda jim je bere a zhoršuje se životní situace. To prostě vidějí všichni a ty lidi na to nebudou mít prostě rozpočty rodin, v tuto chvíli jsou už na hraně a my nevidíme žádný pozitivní vliv. Česká národní banka zvyšuje úrokové sazby, potraviny raketově stoupají, pohonné hmoty, tam je takový rozkolísaní, ale už je třeba... Ta drahota je Babišova nebo Fialova, řečeno jednoduše? Drahota je prostě způsobená tím, že vláda nedělá opatření, aby to snížila. Nedělá žádný opatření. Když se podíváme do všech okolních států, podívejte se kolem našich sousedů, tak všichni dělají nějaké opatření. A Česká republika udělala jaké opatření? Udělala akci Antibabiš a řekla, že se nebudou přimíchávat biosložky. Ale my víme, že tady máme evropskou směrnici a ty výrobci ty biosložky stejně přimíchávat budou. A pokud je nebudou, tak je vyvezou. Jo. A nějaký takový, co jsem zaslechl, že v tuto chvíli je třeba zasít více obilí, tak to je nesmysl. Řepka jistě víme, že ta se už zasela v loňském roce.